Osmý ročník nohejbalového memoriálu Pavla Holíka viděla v sobotu hala Spartaku v Přerově. Na Hanou se silo hned 19 mužstev, které byly rozděleny do 4 skupin. Domácí Spartak postavil 2 týmy, ovšem ani jeden z nich neprolomil brány osmifinále, a to i proto, že nejlepší z Přerovanů Jan Pavelka nastoupil spolu se 2 nohejbalisty Vyškova za hanácký výběr. Ten si díky silné podpoře fanoušku nevedl vůbec špatně, když se dostal až do semifinále, kde narazil na extraligové Modřice. Do klání, jehož střípky právě sledujete, vstoupili v černém hrající hanáci Bezbázně a Hany a překvapivě ukořistili první set v poměru 10-8. Potom ovšem zkušenější Modřice zabrali a po setech 10-5 a 10-7 otočili na závěrečných 2-1. Spravit chuť se hanáckému výběru podařilo v boji o bronz, kde přehráli Košice 2-0. Trio ve složení Jan Pavelka, Petr Zemánek a Martin Miller tak skončilo na turnaji třetí. Jsem spokojený velice, bylo to super. My jsme hlavně nevěděli, do čeho jdeme, protože jsme spolu ještě nehráli, takže ze začátku jsme se tak nějak hledali, ale nakonec to vyšlo. A takže paráda. Jako je škoda, že jsme se nedostali do toho finále, ale zas, když bychom skončili druzí, tak to by nás mrzelo možná ještě víc. V finále se proměnilo v bratrovražedný modřický boj, v němž paradoxně zvítězil Žatec. Proti několikanásobnému šampionu a kapitánu reprezentace Radku Pelikánovi, po jehož boku hráli ještě Pospíšil a Topinka, totiž nastoupili jejich 2 modřičtí spoluhráči, kteří na turnaji posílili Žatec. V prvním setu finále svůj mateřský tým porazili 10-8, ve druhém pak 10-3 a mohli se radovat z výhry. Severočeský tým ve složení Kop, Vít a Mrákava si kromě titulu odnesl i 12 000 odměnu a potvrdil tak, že umístění jeho členů na prvních 3 místech v anketě nohejbalista roku nebylo náhodné. Hlavním úkolem pro nohejbalisty je však nyní příprava na letní ligovou sezonu. V ní nastoupí Přerované v první lize a tahoun Pavelka se netají vysokými cíly. Sezona začíná v dubnu, takže tam už potom se budeme připravovat každý za svůj oddíl, no. Takže trénovat. Ambice máme, no. Chtěli bychom uhrát co nejvíc, takže v podstatě ambice jsou bojovat o postup do extraligy.